Vážené paní zastupitelky, vážení paní zastupitelé, milí kolegové, milá veřejnosti, vítám vás na 14. zasedání Zastupitelstva města Milevska. Dnes je 6. března 2024. Omluvenky poslali pan Herout, pan Kaleja a pan Horek. Uvidíme, jestli se dostaví pan Jaroslav Kolář. Není to jisté. V každém případě je jisté, že nás je tady 17 zastupitelů, což je nadpoloviční většina členů, jsme tedy usnášení schopní. Upozornění, jako vždycky, natáčí nás tady kamery, tak pozor na to. Videozáznam potom bude prezentován jak na webu, tak také na YouTube města. Zapisovatelkou dnešního zasedání určuji Magdalenu Čunátovou, s čítáním hlasu pověřuji paní Ivetu Jelínkovou. Jako ověřovatele zápisu stanovuji pány inženýra Pavlečku a pana doktora Kálala. A aby to bylo kompletní, tak složení návrhové komise by mělo být inženýrka Kubíčková, magistr Barda, doktor Šimeček. Všichni tři uvedení s tou nominací souhlasili. Teď pojďme hlasovat, jestli tedy souhlasíme i my zastupitelé, zda návrhová komise bude pracovat ve složení paní inženýrka Kubíčková, pan magistr Barda a pan doktor Šimeček. Kdo souhlasíte, zvedněte ruku. Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka, Jarošová, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráska, Knotová, Kálal, Kupec. Byl někdo proti? Zdržel se hlasování? Barda, Šimeček a Kubíčková. Pro bylo 14 zastupitelů, nikdo nebyl proti, 3 se zdrželi, usnesení bylo přijato. Děkuji. To byl hlas paní tajemnice, já jsem ji připravil o to větu, že jsme usnášení schopní, ale ona si to dneska ještě určitě vynahradí. Tak, zvolili jsme si návrhovou komisi, otázka, kdo bude pracovat v jejím čele. Návrhy, začneme paní inženýrkou Kubíčkovou, koho navrhuje ona, může i sama sebe klidně, byli bychom rádi. Dobrý den, navrhuji pana Bardu. Pana Bardu. Pan Barda je věkově o fousek starší než pan Šimeček, proto má nárok teď se bránit. Koho navrhuje Petr Barda? Tak já to vracím na paní inženýrku. Protože pan doktor nemá hlas prý. Pan doktor ochraptěl, to já nevěděl. A chraptějící vedoucí návrhové komise je pro nás k ničemu, že? Martine, koho navrhuješ ty? Pan magistr, ale tak špatný to se nebylo. Pan magistr Barda se stává mluvčím návrhové komise. Dámy a pánové, než začneme projednávat body dnešního programu, musíme schválit zápis předchozího zasedání 13. ze 24. ledna tohoto roku. Máte někdo pozměňovací návrhy nebo nějaké připomínky k zápisu? Není tomu tak, proto mi dovolte prohlásit, že je schválený tímto. Tak a teď už těch 17 řádných bodů dnešního jednání, pojďme je schválit. Usnesení zní: Zastupitelstvo města Milevska schvaluje program 14. zasedání. Kdo souhlasíte, zvedněte ruku. Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka, Jarošová, Barda, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráska, Knotová, Kálal, Šimeček, Kupec, Kubíčková. Je někdo proti? Zdržel se hlasování. Usnesení bylo přijato všemi 17 hlasy. Děkuji. Tím pádem můžeme začít už 5. bodem jednání a tím je kontrola plnění usnesení. To je můj oblíbený bod, protože už dlouho k němu nezazněla žádná diskuze nebo připomínky. Budou dneska, ptám se vás. Není tomu tak. Návrh usnesení: Zastupitelstvo města Milevska bere na vědomí přehled plnění usnesení Zastupitelstva města Milevska dle přílohy TAJ 14 2401 Z P1. Kdo souhlasíte? Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka, Jarošová, Barda, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráska, Knotová, Kálal, Šimeček, Kupec, Kubíčková. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Usnesení bylo přijato všemi 17 hlasy. Děkuji a to nám dává možnost se věnovat bodu číslo 6, změna rozpočtu číslo 7/2024. Jestli dovolíte, úvodní slovo přednesu já. Tak nás čeká několik
posoudit několik rozpočtových opatření. To číslo 30 se týká snížení příjmu v rámci odboru investice a majetku. A to my dobře známe. To byla dotace, kterou na chodníku Bažantnice ve výši necelých 2,2 milionů, kterou jsme dostali už loni, trošku nečekaně. Tím nám zpříjemnila saldo rozpočtu, ale protože ji nedostaneme letos, tak holt nám letos saldo rozpočtu zhorší. Takže to je minus 2,182 milionů. Rozpočtové opatření 31 se týká navýšení výdajů za nákup šaten od společnosti Luvex. Je to DPH ve výši 1 659 000. Teď samozřejmě se nám o to zhorší saldo rozpočtu. V nejbližších měsících nám ale bude vráceno, takže tady to bude 0 od 0, je tam akorát ten časový posun. Takže to je celkem v pořádku. Rozpočtové opatření 32 říká o navýšení příjmu v rámci kanceláře vedení města a byla to dotace od Ministerstva pro místní rozvoj na rozvoj služeb e-governmentu našeho města ve výši 109,5 tisíce. Tam se zlepšuje saldo rozpočtu. 33. rozpočtové opatření se týká krásné dotace sociálním službám ve výši skoro 24 milionů, akorát, že ona nemá vliv na saldo rozpočtu, protože je to dotace neinvestiční a ještě ke všemu průtoková. Takže to je další věc. Rozpočtové opatření 34 znamená navýšení příjmů a současně na rozpočtování výdajů v rámci kanceláře vedení města a to je opravená oktávka za 37,5 tisíce. Je tam jak příjem od pojišťovny, tak výdaj, tak jak je to 0 od 0. Vím, že na finančním výboru se na to někdo ptal, je tam spolučas, myslím, 1000 korun, to se ještě probere. Je to oktávka, prosím vás, ta oktávka vedení města. Máme dvě. Jednou jezdí podlatelna, ta má takovou vínovou barvu, ta je stará, ale ta je luxusní, 4letá, a během těch 4 let došlo k poškození nárazníku, vpáčení takového spoileru, protože máme sportovní oktávku. A teď se to opravilo, aby bylo všem jasno, o co jde. A rozpočtové opatření, nemá to vliv na saldo rozpočtu, jsem vám ještě chtěl říct. A rozpočtové opatření 35 znamená přesun prostředků v rámci paragrafu lokální zásobení teplem. Pořídili jsme čerpadlo na teplně užitkovou vodu, protože jsme měli v ulici Boženy Němcové havárii. To čerpadlo stálo 50 425 korun. Nemá vliv na saldo rozpočtu. Tak tolik k těm rozpočtovým opatřením. Pochopitelně hned pod tím vidíte, že když to schválíme, tak si pohoršíme o 3,7 milionů. Říkal jsem, že u některých těch položek, které nám to dneska zhorší, je to celkem logické a někde si polepšíme časem, ale už ten celkový schodek rozpočtu bude oscilovat skoro kolem 70 milionů. Tak jenom, že na to musíme dát pozor. A druhý údaj je finanční zůstatek na našem účtě na konci roku, který už činí jenom 32,4 milionů. Takže s tím se musíme holt nějak poprat. To je ode mě všechno. Vyhlašuji rozpravu k tomuto bodu. Máte otázky, nějaké připomínky? Pan Petr Barda. Finanční výbor doporučuje schválit. Děkuji za tuto připomínku. Ostatní nikdo. Návrh usnesení Zastupitelstva města Milevska za prvé schvaluje v rámci změny rozpočtu číslo 7 rozpočtová opatření 30 až 35 a změny závazných ukazatelů aktuálně platného rozpočtu roku 2024 v rozsahu dle přílohy OF 14 2401 Z_P1. Za druhé bere na vědomí rozpočtová opatření 17 až 29 za rok 2024 dle přílohy OF 14 2401 Z_P2. A za třetí bere na vědomí přehled plánu investic a oprav majetku pro rozpočet města Milevska pro rok 2024 dle přílohy OF 14 2401 Z_P3. Kdo souhlasíte, prosím, zvedněte ruku. Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka, Jarošová, Barda, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráska, Knotová, Kálal, Šimeček, Kupec, Kubíčková. Děkuji. Někdo proti? Zdržel se hlasování? Usnesení bylo přijato všemi 17 hlasy. Děkuji všem. Bodem číslo 7 je, ten bod se nazývá Úplné znění zřizovací listiny Mateřská škola Kytička Milevsko. Jak víte, tato mateřská škola je od roku 2002 naší příspěvkovou organizací a
ta zřizovací smlouva má k dnešnímu dni 4 dodatky. Na konci roku 2023 se tam provádělo takzvané technické zhodnocení budovy, kdy se opravila nebo rekonstruovala střecha a my teď potřebovali jsme tu zřizovací listinu zaktualizovat, aby ty nemovitosti byly v pořádku a když už se to dělalo, tak se udělala nová úplná zřizovací smlouva, kde jsou jak vypořádány ty nemovitosti, tak i ty 4 dodatky. To je asi všechno. Samozřejmě jsme to konzultovali s paní ředitelkou mateřské školy Kytička, tak teď je na nás, jestli to schválíme, nebo jestli budeme diskutovat. A tu diskuzi právě vyhlašuji. Nemáte k tomu někdo připomínku? Není tomu tak? Návrh usnesení. Zastupitelstvo města Milevska schvaluje úplné znění zřizovací listiny příspěvkové organizace Mateřská škola Kytička Milevsko, Jiráskova 764, okres Písek, IČO 71 0003 99, dle přílohy OF 14 24 02 Z _ P1. Kdo souhlasíte? Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka, Jarošová, Barda, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráska, Knotová, Kálal, Šimeček, Kupec, Kubíčková. Je někdo proti? Zdržel se? Usnesení bylo přijato všemi 17 hlasy. Bod číslo 8 se jmenuje Žádost o finanční dar obec Hrykovice. Není tomu poprvé, kdy o této obce, anebo o třeba Bernatic máme žádost. I tentokrát se stalo, že paní starostka napsala žádost o finanční podporu investice, která by měla přispět k větší bezpečnosti v okolí našich 2 měřících míst, která měří úsekové měření v obci Hrykovice. Ověřovali jsme to pochopitelně. Já vás jenom upozornit na drobnost v důvodové zprávě. Oni už to opatření k bezpečnosti udělali z drtivé většiny už v loňském roce, takže tam, když pojedete, tak tam uvidíte kolem jejich prodejny a pomníku, je tam chodník udělaný, aby to bylo bezpečnější. Všechno bylo konzultováno s dopravním inspektorátem v Písku, takže to je v pořádku a kromě nějakých pár úprav to mají vlastně hotové. Stálo je to vysoké 100 000. Dostali jsme žádost od paní starostky na částku 250 000. My jsme to měli v radě a rada se přiklání svým usnesením z 26. února, abychom jim poskytli částku ve výši 200 000 korun. Všechno, vyhlašuji rozpravu k tomuto bodu, jestli máte nějakou připomínku, jestli jste se tam byli třeba podívat a tak dále. Nikdo nic. Jako předkladatel si tím pádem dovoluji upřednostnit variantu B, kdy v usnesení neschvalujeme 250 000, ale schvalujeme 200 000 a pak už standardně, že pověříme starostu a tak dále. Takže varianta B. Zastupitelstvo města Milevska za prvé neschvaluje poskytnutí finančního daru v požadované výši 250 000 korun z rozpočtu města na rok 2024 obci Hrykovice, Hrykovice 60 398 59 Hrykovice, IČO 0024 96 88. Za druhé schvaluje poskytnutí finančního daru ve výši 200 000 korun z rozpočtu města na rok 2024 obci Hrykovice, Hrykovice 60 398 59 Hrykovice, IČO 0024 96 88. Za třetí pověřuje starostu města uzavřením a podpisem darovací smlouvy mezi městem Milevskem a obcí Hrykovice dle přílohy OF 14 24 03 Z _ P2. A za čtvrté schvaluje finanční krytí tímto rozpočtovým opatřením. Oddíl 6112, položka 6341, navýšení prostředků finanční dar obec Hrykovice 200 000 korun. Kdo souhlasíte, prosím zvedněte ruku. Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka, Jarošová, Barda, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráska, Knotová, Kálal, Šimeček, Kupec, Kubíčková. Děkuji. Někdo proti? Zdržel se hlasování? Usnesení bylo přijato všemi 17 hlasy. Všem děkuji. 9. bod se nazývá Studie proveditelnosti vybudování nového dispečinku pro městskou policii. A čeho se týká? Týká se toho, že dneska máme posoudit, jestli k 31.5.
nezrušit takzvané MKDS, náš městský kamerový a dohlížecí systém. Už se o tom mluví léta, my tady máme městskou policii a kamerový systém. Obě tyto dvě složky nás ročně stojí kolem 12,5 milionu na výdajích a zhruba 390 000 máme na příjmech od soukromých společností nebo od privátních subjektů, které prostřednictvím kamerového systému hlídáme. Takže ten rozdíl je kolem 12 milionů a my potřebujeme, aby to fungovalo perfektně a také už po léta tak si říkáme, jestli by to třeba nemohlo fungovat levněji. Proto jsme provedli audit, my ne, ale společnost provedla audit, jak to vypadá. Funkčnost a řekněme finanční náležitosti k tomuto. Vyhodnotili jsme celou činnost kamerového systému. Byla provedena studie provedení vybudování nového dispečinku pro městskou policii. Učinili jsme nebo vypracovali jsme harmonogram dalšího postupu a 26.2. jsme také s nějakým vývojem to předložili Radě města, která doporučuje postup, o kterém budu mluvit. Tak, když si srovnáme, co by nám přineslo zrušení městského kamerového systému, to znamená výhody. Výhody pro někoho výhoda, pro někoho nevýhoda. Nevýhoda pro toho, kdo tam pracuje, protože úspora jsou 4 pracovní místa na kamerovém systému, zrušení 10 dohod o provedení práce operátorů, úspora finančních prostředků z toho ročního výdaje, který činí 3,6 milionů. Uvolní se část nebytových prostor, které tam jsou, na spořitelně, které jsou bezbariérové, tam výtah a tak dále. Je to byt vedle muzea Maškar. Zjednoduší a zrychlí se přístup strážníků ke kamerovým záznamům, protože celá ta služba bude přenesena přímo do útrop městské policie. Odpadá administrativa s vydáváním různých záznamů a dat. A také bude legislativně vyřešen jednou provždy problém s hlídáním těch komerčních objektů, těch civilních nebo těch privátních, protože tam jsme někdy tak trošičku naráželi na legislativu. Nepřinese to jenom výhody. Nevýhodou je právě ten příjem zhruba 390 000 od těch soukromníků, kteří nám to platili. Jejich určitá asi nevraživost vůči nám, to tady nemáme napsáno, a to tak může být, když to zrušíme. Měli bychom časem navýšit počet strážníků o jednoho člověka, aby to všechno vycházelo, aby mohli sloužit nepřetržitě a ve 2 lidech. Jsou tam jednorázové výdaje na toho strážníka samotného, na školení, vybavení, vystrojení a tak dále. Musí se navýšit rozpočet městské policie o nějakou údržbu, servis, ale ten teď platíme prostřednictvím kamerového systému. A také se navýší samozřejmě příjem za toho městského policistu. Když to všechno shrneme a dáme to do finanční tabulky, tak bychom měli ročně ušetřit 2,2 milionu korun. To je ta finanční stránka. A jak už jsem naznačil, ono hlavně jde o tu provozní. Nemůžeme si dovolit ušetřit, ale aby něco nefungovalo. Mělo by to fungovat moderněji, rychleji, konstruktivněji, operativněji, než tomu bylo dosud. To nás vede k tomu, aby tady dneska byl materiál, za který chci velmi poděkovat nejen té firmě, která to zpracovávala, ale i týmu kolem paní Jánové, která asi poprvé fakt po letech jsme to dali dohromady. To znamená, paní Jánová, ekonomky to spočítali, taky veliteli městské policie, panu Bardovi, protože předtím bychom si to asi nedovolili a asi bychom se tomu nedopracovali. A taky ochotě městské policie to vůbec dělat, protože to bude trošičku změna, ale jenom těch několik dohod, co tam máme, to jsou dohody pro městský policajty, kteří tam chodí stejně na ten kamerový systém a ze záznamu potom dívají, co se kde stalo. Takže teď by to fungovalo moderně, perfektně, rychle, bylo by to levnější, akorát to přinese nepříjemnost, že zkrátka zrušíme smlouvy, které mají, myslím, měsíční výpověď s několika desítkami objektů, které jsme doteďka, řekněme, hlídali. Tak. Rada města na svém zasedání 26.2. nechci říkat jednomyslně, myslím, že ano, podpořila dnešní materiál, proto jsme si dovolili vám ho předložit. A já teď si dovolím vyhlásit rozpravu.
ale už se nedovolím se napít, protože vám musím tím pádem přečíst usnesení. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města Milevska za prvé bere na vědomí studii proveditelnosti vybudování nového dispečinku pro stálou službu poplachového přijímacího centra městské policie uvedené v příloze 114 2401 Z/P1. Za druhé bere na vědomí informace k možnosti provozování městského kamerového systému městskou policií uvedené v příloze 114 2401 Z/P2. Za třetí ruší organizační složku městský kamerový dohlížecí systém organizační složka města Milevska se sídlem náměstí Edvarda Beneše 6 399 01 Milevsko k 31.5.2024 s tím, že od 1.6.2024 bude městský kamerový systém zabezpečovat Městská policie Milevsko. Za čtvrté schvaluje od 1.6.2024 rozšíření personálního stavu Městské policie Milevsko o jednoho strážníka a stanovuje celkový počet strážníků na 12, včetně vedoucího strážníka. Kdo souhlasíte s tímto usnesením, dejte to prosím najevo zvednutím ruky. Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka, Jarošová, Barda, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráska, Knotová, Kálal, Šimeček, Kupec, Kubíčková. Děkuji. Někdo proti? Zdržel se hlasování? Usnesení bylo přijato všemi 17 hlasy. Já vám za to děkuju. Nemyslete si, že to je něco příjemného, protože 10. rokem tady člověk sedí a 10. rokem to řeší. Ale myslím, že to bylo nezbytné právě díky tomu, že všichni, které jsem tady jmenoval, zpracovali materiál, který je naprosto přehledný a takhle to zkrátka je. Takže já už tu nepříjemnost sdělil po zasedání rady minulý týden vedoucí kamerového systému, že tohleto se zkrátka chystá, očekává a asi tohleto rozhodnutí padne. Tak. Na druhé straně tam odvedli kus práce, takže to není rozchod ve zlém, je to rozchod k modernizaci a hold k lepší ekonomice činnosti tohoto úseku, který je pro město velice důležitý. Tak vám děkuji. Jdu si trochu odpočinout, protože bod číslo 10 a spol už má na starosti paní místostarostka, ale ještě přečtu název teda. Prodej části pozemku parcelní číslo 1615 v katastrálním území Milevsko, ukončení záměru. Tak, děkuji. Takže na odbor investice správy majetku byla doručena žádost o prodej části výše uvedeného pozemku o výměře 1 metr čtvereční. Je to parcelní číslo 1615 v KU Milevsko o výměře 1 metr čtvereční. Důvodem podání žádosti je skutečnost, že žadatel, to je vlastník sousední nemovitosti číslo popisné 336, pan při budování přístavby zasáhl do městského pozemku parcelní číslo 1615 výměrou 1 metru čtvereční. Toto bylo zjištěno geodetem při zaměřování přístavby. Cena části městského pozemku je stanovena na základě sdělení znalce v oboru ekonomika a stavebnictví ve výši 440 korun českých za metr čtvereční. Zastupitelstvo města Milevska dne 13.12.2023 usnesením 135/23 schválilo vyhlášení záměru na prodej. Záměr byl na úřední desce vyhlášen od 19.12.2023 do 5.1.2024. Na vyhlášený záměr nebyla doručena žádná jiná nabídka ani připomínka. Tak jestli máte k tomuto bodu někdo nějaký dotaz? Pokud ne, přečtu usnesení. Zastupitelstvo města Milevska za prvé schvaluje prodej části pozemku parcelní číslo 1615 v KU Milevsko o výměře 1 metr čtvereční ve vlastnictví města Milevska se sídlem náměstí E. Beneše 420 399 01 Milevsko panu 399 01 Milevsko za cenu 440 korun českých. Za druhé schvaluje kupní smlouvu v předloženém znění dle přílohy o JSM 142 401 Z/P1. Kdo je pro? Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka, Jarošová, Barda, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráska, Knotová, Kálal, Šimeček, Kupec, Kubíčková. Proti?
Zdržel se? Děkuji. Usnesení bylo přijato všemi 17 hlasy. Dalším bodem máme prodej části pozemkové parcely číslo 412/17 KU Milevsko, ukončení záměru. Pozemek města se nachází v ulici Alšova a je zde vybudována komunikace 3. třídy s oboustranným chodníkem. Tato komunikace byla v minulosti zaměřena geodetem, byl vypracován geometrický plán na rozdělení pozemku a zjištěn nesoulad katastrální mapy se skutečností, kdy zaplocení vlastníků sousedních nemovitostí zasahuje do městského pozemku parcelní číslo 412/17 a naopak komunikace na pozemku číslo 412/17 zasahuje do sousedních pozemků ve vlastnictví fyzických osob. Rada města usnesením číslo 390/22 uložila odboru investic a správy majetku řešit tuto lokalitu jako celek a připravit materiál pro jednání rady a zastupitelstva. Usnesením číslo 105/23 Rady města Milevska a následně usnesením číslo 64/23 Zastupitelstva města Milevska byl schválen návrh informativního dopisu, ve kterém byli dotazem osloveni vlastníci dotčených nemovitostí. Zda bude z jejich strany zájem s městem vstoupit do jednání ohledně majetkového narovnání. To je s nabídkou odkupu části zaplaceného městského pozemku parcelní číslo 412/17 nebo prodeje části pozemku, kterým komunikace zasahuje do pozemku jejich vlastnictví. Cena byla stanovena dle znaleckého posudku číslo 44/10/31/23. Výše uvedení žadatele opakovaně projevili zájem o majetkové narovnání. Zastupitelstvo města dne 13.12.2023 usnesením číslo 137/23 schválilo vyhlášení záměru na prodej části uvedeného městského pozemku. Záměr byl na úřední desce vyhlášen dne 19.12.2023 a sejmut 5.1.2024. Na vyhlášený záměr nebyla doručena žádná jiná nabídka ani připomínka. Jestli máte někdo nějaký dotaz? Pokud ne, návrh usnesení. Zastupitelstvo města Milevska za prvé schvaluje prodej části pozemku parcelní číslo 412/17 v KU Milevsko o výměře 22 metrů čtverečních ve vlastnictví města Milevska se sídlem náměstí E. Beneše 420 399 01 Milevsko, inženýrce tady nějaký 399 01 Milevsko a inženýru 5. května číslo popisné 693 399 01 Milevsko a inženýrů 398 43 Borovany za cenu 440 Kč za metr čtvereční, to je celkovou cenu 9680 stanovenou dle znaleckého posudku číslo 4410/31/30 a za druhé schvaluje kupní smlouvu v předloženém znění dle přílohy OISM 142 402Z / P1. Kdo je pro? Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka, Jarošová, Barda, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráska, Knotová, Kálal, Šimeček, Kupec, Kubíčková. Proti? Zdržel se? Děkuji. Usnesení bylo přijato všemi 17 hlasy. Dalším bodem máme budoucí nákup části pozemku parcelní číslo 412/15 a části parcelní číslo stavební parcely 1020 v KU Milevsko. Tento materiál navazuje na předešlé majetkové narovnání v Alšově ulici týkající se zaplocených částí městského pozemku parcelní číslo 412/17 a části pozemků ve vlastnictví fyzických osob pod komunikací. Výše uvedení žadatelé na základě městem zaslaného informativního dopisu projevili zájem o majetkové narovnání. Na částech pozemků v jejich spoluvlastnictví o celkové výměře 37 metrů čtverečních je vybudována část chodníku. Vzhledem k tomu, že u těchto částí pozemků je nutné před vlastním převodem do vlastnictví města provést výmazy zatížení pozemků, nejprve předkládáme návrh budoucí kupní smlouvy. Po jejím uzavření budou pozemky rozděleny. Vyřešeno zatížení pozemků a následně bude orgánu města předložena finální kupní smlouva. Celková cena
za nákup pozemků je stanovena dle znaleckého posudku číslo 4410/31/23 ve výši 10 138 korun českých. Rada města Milevska dne 12.2.2024 tuto záležitost projednala a usnesením číslo 60/24 zastupitelstvo města Milevska doporučuje budoucí nákup schválit. Máte někdo nějaký dotaz? Pokud ne, děkuji, dám návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Milevska za prvé schvaluje budoucí nákup části pozemku parcelní číslo 412/15 a části pozemkové parcely číslo stavební 1020 o celkové výměře 37 metrů čtverečních v KU Milevsko od a 399,01 Milevsko. Cena za metr čtvereční pozemku je stanovena dle znaleckého posudku číslo 4410/31/23 ve výši 274 korun českých. Za druhé, schvaluje budoucí kupní smlouvu v předloženém znění dle přílohy OISM 142 403Z P1. Za třetí, schvaluje finanční krytí tímto rozpočtovým opatřením. Kdo je pro? Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka, Jarošová, Barda, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráská, Knotová, Kálal, Šimeček, Kupec, Kubíčková. Proti? Zdržel se? Děkuji. Usnesení bylo přijato všemi 17 hlasy. Dalším bodem máme žádost. Situace v ulici. Nechtěli jsme to říkat před rozhodováním se, abyste věděli, buď to uděláme v různém, nebo teď, abychom dokončili jedno téma. Současná situace, řekněme, město, chtěl jsem říct kontra, ale město a občané Alšovky, kteří jsou zastoupeni právní kanceláří od, myslím, 29. ledna, kdy jsme jim poslali, naši právníci poslali nějaké pojednání o tom, jak dál postupovat, jsme ještě odpověď nedostali. Takže čekáme, jak se jejich právní kancelář rozhodne, co nám napíšou. Zatím se to nikam vlastně od minulého zasedání neposunulo. Tak, děkuji. Takže dalším bodem máme žádost o bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 2094/6 v KU Milevsko od Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových je vlastníkem pozemkové parcely číslo 2094/6 v KU Milevsko o výměře 57 metrů čtverečních v katastru nemovitostí vedený jako ostatní plocha, ostatní komunikace. Dne 13.12.2023 usnesením číslo 136/23 byla zastupitelstvem projednána a schválena žádost o bezúplatný převod z vlastnictví Úřadu pro zastupování státu v věcech majetkových, a to 6 pozemkových parcel a spoluvlastnických podílů na 3 pozemkových parcelách. Žádost byla na ÚZSMVM odeslána dne 20.12.2023, následně potvrzeno její přijetí s dodatkem, že město má možnost dodatečně požádat o pozemek parcelní číslo 2094/6 v KU Milevsko, který navazuje na jeden z pozemků, o které město již žádalo. Z tohoto důvodu předkládáme ke schválení žádost o bezúplatný převod i výše uvedeného pozemku. Žádost byla projednána dne 26.2.2024 Radou města Milevska a usnesením číslo 78/24 zastupitelstvu města Milevska doporučeno žádost schválit. Tento pozemek se nachází, když je to silnice na Sepekov, máte ZVVZ, Čovku naší, tak tam navazuje cestička od Čovky směrem na tu silnici na Sepekov a tam na tom konečku tenhle ten pozemek je. Jenom abyste trošku měli představu, kde by to asi mělo být. Jestli teda ještě někdo k tomu má nějaký dotaz? Pokud ne, tak navrch usnesení. Zastupitelstvo města Milevska schvaluje žádost o bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 2094/6 v KU Milevsko dle přílohy OISM 142 404Z P1. Kdo je pro? Šimánek, Jelenová, Fink, Březina, Pavlečka,
Jarošová, Barda, Radosta, Honzíková, Koutník, Kotalík, Stráska, Knotová, Kálal, Šimeček, Kupec, Kubíčková. Proti? Zdržel se? Děkuji. Usnesení bylo přijato všemi 17 hlasy. A nezbývá, než vám poděkovat. V 17 hodin 40 minut máme probrány řádné body. Kdyby se vyhlašovala soutěž o nejvěrnějšího našeho fanouška, tak by vyhrál pan Husa, který chodí jako jediný občan mezi nás do hlediště. Tak já teď bych ho měl vyzvat, protože máme tady nějaký slušný jednání a než předáme slovo úřadu a budeme tady říkat, co je nového, tak bychom měli požádat občany. Dělá se to dobře, když je tam jeden. Nemáte, pane Huso, něco k nám, nechcete nám něco hezkého třeba nás pochválit? Se nám ještě nestalo asi. No, nevadí, ale určitě vás vítáme. Dámy a pánové, projednání návrhu na nové náležitosti nebo záležitosti asi nemáme žádné, jak už to tak bývá. Na druhou stranu zase nemusíme propadat panice nebo nějaké skepsy, protože my zase máme věrné fanoušky na YouTube. Máme jich tam, minulé zasedání vidělo asi 480 lidí. Nevím, jestli to nezhledli kvůli tomu příspěvku občana z Křížanova, který se potom přijel na konci, pamatujete se na to, ale nedá se nic dělat, takový asi trend. Druhým občanem je pan Barda, ale ten tady je služebně, takže ten se nepočítá. Ani není dokonce občanem Milevska, což je ostuda ovšem. Tak, Anko, paní tajemnice, co je novýho? Děkuji za slovo. Já pár informací mám. Možná začnu v návaznosti na sledování záznamu na YouTube, tak bych chtěla prostřednictvím tohoto taky sdělit a i vám. Máme další možnost, jak lépe poskytovat informace občanům, a to informace, které zveřejňujeme na úřední desce. Takže formou Munipolis Milevsko v mobilu, už to tady bylo několikrát řečeno, máme propojení, že cokoliv se zveřejní na úřední desce, tak se to automaticky propíše i do aplikace. Takže zase občany upozorňují i vás, kdo chce mít aktuální informace, i co se týká záměru, pronájmu, pracovní nabídky, rozpočtu a tyhle věci, tak zapojte se do této aplikace. Další bod, který vám chci sdělit, je z oblasti personální, co se týká personální stránky na úřadu. Na začátku února odehrála změna v personální, co se týká pozice vedoucího odboru regionálního rozvoje, kdy pan Jaroslav Bolek odešel do důchodu a po dobu, než se vrátí paní vedoucí Hana Wolfová z mateřské rodičovské dovolené, bude tuto pozici zastávat pan Petr Gono. Ten je tady už přítomen, určitě ho všichni znáte. Tak, můžete se otočit, ještě se postav jednou, to je pan Petr Gono. Z územního plánování, pořizování územního plánu nového, takže už pro vás všichni osoba známá. Únor pokračoval v další personální změně, a to tím, že na konci měsíce února jsem obdržela rezignaci vedoucí odboru finančního, paní Pekárkový Matouškový, a zároveň jsme se dohodli na ukončení působení na úřadu na konci měsíce února. Tuto pozici zatím stále zastupuje paní hlavní účetní, paní Petra Forstová, na kterou jste už tady zvyklí. No a pak máme takový problém, stále scháníme nějaké techniky, odborně vzdělané stavaře, takže pokud máte někdo ve vašem okolí, tak určitě dejte tipy, nemusí být zrovna tato pozice i vypsaná, ale určitě hodně často se tou oblastí potýkáme, v tuhletu chvíli nám bude odcházet stavař ze stavebního úřadu, takže i tuto pozici zaplnit a obsadit kvalitním, zkušeným člověkem je problém. Netýká se to jenom Milevského úřadu, ale je to bohužel problém obecních úřadů obecně všech. Takže za mě všechny informace. Děkuji. Děkuju. No, kdybyste měli ještě tip jeden, hned vám povím jaký. Neříká se mi to dobře. Od roku 2014, od února 2014, byla 10 let ředitelkou Městské knihovny paní inženýrka Petra Bláhová. Po 10 letech se rozhodla, že to místo přepustí někomu novému a odejde vstříc novým životním výzvám a pracovním výzvám. Tak chci říct, že se rozcházíme k 34. naprosto v dobrém. Ona tam odvedla obrovský kus práce, patří velké poděkování, ještě na to asi bude čas, ale
je tomu tak. Takže se rozhodla odejít, předá nám k 34. perfektně fungující knihovnu a my samozřejmě mezi tím vyhlásíme výběrové řízení. Už, jak se říká, visí na úřední desce, ale samozřejmě bylo by skvělé, kdybychom našli někoho, kdo by se jejím kvalitám aspoň vyrovnal. Tak to máte jako domácí úkol, kdybyste někoho znali, oslovte ho nebo oslovte nás, my to uděláme za vás. Tak, současně jsem chtěl paní Blahovi takhle prostřednictvím tohoto tribunálu městského poděkovat, protože skutečně ta knihovna je takovou lahůdkou a rozdělí nejenom činnost té knihovny, ale Facebook, prodejnu knih a tak dále, takže opravdu knihovna si stojí moc dobře. No, když jsem si dal slovo, my to máme s paní tajemnicí stejně připravený, tak mám za úkol pohovořit něco krátce o velice příjemných dotacích, které jsou příjemné tím, že je dostaneme a budou trošku nečekané a vysoké. A nepříjemný to bude v tom, že nás čeká ale skutečně ohromné množství práce. Já to říkám každý rok, tak teď to dvojnásob, říkám ještě dvojnásob naléhavěji. Už máme rozhodnutí od Ministerstva kultury, že 36 milionů a 66 tisíc dostaneme na rekonstrukci, modernizaci a zkreativnění tohoto domu kultury, což je neuvěřitelná částka. Teď jsme to rozklíčili, není tam nikde psáno o tom, že tam musíme něčím taky přispět my. My jsme přispěli už třeba tím, že do té částky se započítaly náklady na audio, video, takže to vypadá nádherně, ale četli jsme také všechny to rozhodnutí velmi podrobně a teda musím vám říct, že to nebude nic jednoduchého. Jedna sankce vedle druhý, když něco neuděláme. Je tam toho fakt hodně, takže se, jak se říká, prohneme a teď jde o to, kdo se bude prohýbat, když fakt velice těžce scháníme lidi na ty klíčové posty, jako je investiční technik a takovýhle. Takže, jak říkal paní Jánová, kdybyste někoho znali, budeme moc rádi, když ho budeme moc... Snad i, já nevím, i kdyby to byl člen vašich rodin, tak nám ho doporučte. No. Další dobrou zprávou je, že Národní sportovní agentura se rozhodla, že nás zařadí už jako do takového finále mezi města nebo mezi subjekty, kterým přiškne dotaci. U nás by šlo o tu rekonstrukci povrchu sportovní haly, který má stát asi 5,75 milionu. Vypadá to nadějně se 4,1 miliony korun. To by bylo vynikající. Asi poslední věc, která vypadá, že je na 99% jasná, je, že zhruba 3,2 miliony bychom měli dostat na výměnu asi 270 světel veřejného osvětlení, které budou celkově stát po vysoutěžení, myslím, 4,88 milionů. Takže zase velice příjemný příjem do naší kasičky, která nám vysychá po dnešních usneseních, ale tohle jsou zprávy, které se říkají tady velmi dobře. No. A pak tady mám slovo investice. Čekal jsem, že pan Herma zajásá, jak vám to všechno poví. Já to nechám úplně na něm, na poradě. No, nejásá. Teď se na mě podíval, není to jásot. Rozjeli jsme Sokolovskou, druhou etapu, takže samozřejmě ta restrikce tam je, protože tam je to částečně uzavřený, přestože děláme všechno pro to, aby tam lidi relativně se měli slušně, tak omezení to tam je. Když to chceme předělat, tak holt se nedá nic dělat. Teď čeká pana Hermu výměna kalolisu na čističce, to je takové neznámé slovo, ale ono to i z rekonstrukcí té haly, která je nad ním, bude stát asi 11 milionů, ale bez toho to nejde tady. O sportovní hale jsem vám říkal, řešíme modernizaci některých ordinací na poliklinice, takže toho čeká dost. Veřejné osvětlení se vám říkal, dům kultury se vám říkal, řešíme takové maličkosti jako skládku a její přístavbu. Už je téměř jisté, že a dokonce i výhodné, abychom ji teda přistavili, tak teď řešíme, kdy začít vysoutěžit a tak dále. Nebude to žádná sranda za 40 milionů a mohl by pokračovat dál. Ale aspoň, aby pan Herma nemlčel, tak aspoň, no jen se pochval. Pan Herma se svým kolektivem nakoupili energie na příští rok. Tak aspoň něco řekni, ať tady lidi taky slyšejí. Pan Gono bude mluvit příště, toho necháme jako nováčka dneska vydechat, nadechat se čerstvé atmosféry tady. Michale, tak si to pověz, nebo to mám říkat já. Ono mu nefunguje něco. Já bych chtěl mít stejně dobrou náladu jako vy, protože když
pan starosta vyjmenuje ty miliony, tak pro nás to znamená taky, že to musíme vybudovat a je toho fakt hodně. Jo. Já už tady mám ty větší a menší akce vypsaný, je jich celkem 44, já už se ani nepamatuju. A když si představím, že to musíme stihnout do konce roku, tak klobouk dolů teda. Já možná bych pak ještě řeknu, za kolik jsme vysoutěžili energie, tak bych vrátil panu starostovi, jestli by nezmínil příjemné jednání na krajském úřadě ohledně kruhové křižovatky do budoucna, ale to nechám na potom. Jinak samozřejmě jako každý rok jsme soutěžili pro město obce elektrické energie, kdy se nám podařilo vysoutěžit nízký napětí za 2088 halířů, vysoký napětí za 2135 korun MWh a plyn, zatím můžu říct, že máme vysoutěžený za nejnižší částku v České republice a to je 885 korun MWh. Celková úspora tam bude přes 4 miliony korun. Udělali jsme to opačně, než jsme to dělali v minulých letech, to znamená, že jsme soutěžili na začátku roku a ne na konci. Všechno. No. Takže pan Barda říká, to je na potlesk. Myslím, že jsme jedno z prvních měst, kterým se povedlo vůbec vysoutěžit a ty změny jsou tam celkem markantní. My jsme skutečně, ale to teď jenom krátce, byli minulý týden u náměstka pro dopravu na krajském úřadě. On tam byl spolu s paní vedoucí dopravního odboru, my tam měli s paní místostarostkou panem Hermou řešit to nebezpečné místo na rozhraní Blanické ulice, a co to je Legii, nebo co to je, jak je benzinová pumpa, kde by mohl vyrůst kruhový objezd. Oni byli velmi dobře připraveni, shodli jsme se, že to je nebezpečné místo, že ta studie bezpečnosti skutečně nedopadla dobře a dohodli jsme se, že příští rok že by kraj příští rok vyprojektoval a ten další rok by se asi postavilo s nějakou naší spoluúčastí, která je tam celkem logická. A teď asi si padala tam i konkrétní čísla, ale to si nedovolím protože to se ještě může posunout. Nebylo to neúspěšné jednání, naopak si myslíme, že to dopadlo velmi dobře. Na druhou stranu ono fakt nejde za 1-2 roky udělat úplně všechno. Tak to jsem vám chtěl říct. A Michal, já jsem neměl tak dobrou náladu ani z toho, jak to tady probíhá, ale z toho, že jsem to stihnul, protože vám jeden hezký pozdrav posílá pan Opat z Prahy. Byl jsem tam právě dneska jednat o tom, co teprve ještě OISM čeká, protože jsme se dohodli, že skutečně letos musíme vyřešit tu naši smuteční obřadní síň, takže jsme tam vedli nějaký 2hodinové jednání a celkem to vypadá příznivě. No, to je od nás všechno z úřadu, myslím si. Co vy, dámy a pánové, máte nějaký příspěvek do dnešního jednání? Jestli ne, tak vám řeknu, že 17:52 a že když půjde všechno správně, tak bychom se měli sejít 24. dubna. Ušetřili jsme asi 6 kytek, Jirko, protože MDŽ až po zítří, takže jsme se zachovali jako řádní hospodáři. No, za to se všem dámám omlouvám, ale tak vám to vynahradíme. Takže vám děkuji, přeji hezký večer.